jak si uklidíš hned den. Vždyť ano, babičko. Jenom ještě děvčatům napíšu, co se musí udělat. Nezaplatila jsem daň ze psa. Ty máš psa? No, je to jenom voříšek, ale je chytrý. Přišel sám. Má boudu vzadu na dvorku. No jo. Ha, jen dobře věděl, kam jít. Kde se ho, o něho postarají. Hlavně, aby nepotrhal králíky. Teď já už žádné nemám, babičko. Dala jsem je pryč. Jak pryč? Tak pryč. Já o ní zastavu nezastojí. No. A koukám, že si vůbec dala lecos pryč. A takové pěkné věci to byly. Aspoň je tu víc místa. Proč to mě poslali zrovna? Protože jsem nejbližší příbuzná. Vždycky to tak dělají. Lidi pak radši jdou. To se mi nezdá. Kam bych to měla dát? Ty jdeš jak Lazar. To nic není, babičko. To se rozchodí, teď se dlouho seděla. To se taky může stát jenom tobě. Přijítí okem, pane Bože. Celé roky tam tudy lezete ven a nic. A ty si najednou vypadneš. Cože? Vy jste to věděla? Celou tu dobu, že utíká? To věděla celá vesnice, co pak myslí, že se ve vsi něco utane. Tak jak to, že jste nás nechali? A co taky s váma? Člověk by zavřel jedno okno. Tekli byste druhým. A možná až vždycky, já to znám. Vaše máma, ta byla nemlich taková. Takhle jste se mi aspoň vraceli. Stejně jde na důvod. Máš? Já to radši. Jsem. Na mou duši, holka. To muselo být hodně ošklivé. Proč si to udělala? Byla to nešťastná náhoda, babičko, to se může stát každému. Mohla se dopadnout hůř, nakonec by to zrostlo. Jen se nedělej. A to platný si chudák. Ale proč, babičko, já? Stejně se mi nechce nikam chodit, tak... Tak vlastně nemusím. Můžu být doma, vařím si kafe, pletu svetry pro Aniny děti. A nic mi nechybí. Tenkrát, když jsem byla v nemocnici, tak jsem tam viděla všelijaké případy a daleko horší než nějaké zpřetrhané vazy. Radši mi nic neříkej, já to poslouchám nerada. Tak tohle je... Tohle je pro malou Anu? Ne. To je pro dvojčátka. Anička už je větší. Pro dvojčata. To jsem ani nevěděla. Prosím tě. Ona má dvojčata. No, mají s Františkem dva kluky. Teď jim budou 4 roky. Anička je má moc ráda, ale Anna samozřejmě taky. Tak je Anna přece jenom šťastná. Asi to mě to jsem tak ráda. On František je zlatý člověk a udělá pro Anu, co ji na očích vidí. To jste ne? Stejně jsem to nikdy nepochopila. Jak se tu tak najednou objeví? Já jsem ho pozvala, víš? Cože? To jste byla? Hm? Já se dneska nestačím divit. Ještě bych měla zapušit ten rukáv. Pro Jenička, pro Jiříčka už mám hotovo. Jak vás to napadlo s tím Františkem? Na tom nic není. Ona pláša, víš? Jeho máma pořád říká. Jak se Anna Františkovi líbí, tak jsem tam jednou zašla, trošku jsem si s ním popovídala, pozvala ho na svátky a to je všechno. Pak už si to domluvili s ním. Kdyby to Anna věděla. No a co?
Bylo by smutné, kdyby taková holka zůstala sama s dítětem na krku, když jí ten holomek nechal. A vždyť mu vůbec nic neřekla, babičko. Asi věděla proč. Ale to už je teď jedno, hlavně, že se to srovnalo. Tak ona má dvojčata. Jak pak asi vypadá? Trochu zdlouslavu vědět. To je dobře, to zrovna potřebovala. Však za chvilku tady bude. Ty jsi ji pozvala. No, hned jak jste přišla. Ale to jste měla dělat. Ale proč? Adélka přijde taky. Pro rány boží, holka nešťastná, nech všeho. A jdeme pryč, ale rychle. Ale proč? Co pak vy nechcete ani vidět? Víš, co by to znamenalo? Víš? Ne. Že by musel jít taky. To mě nenapadlo. Co mám dělat? Uklizeno tady máš, tak už je mluví. Ale já si vám chci mluvit. A co jim ještě chceš, tak jim to napij. Ale to nejde. Tak by tě husa kopla. Ty jsi byla vždycky paničata. Tak já je pošlu pryč. Ale mě. Já zůstanu u sebe. Vy probudě rychle, už tady jste mě tvrdnu celou věčnost. To by vám zrovna teď už nemuselo. Jo, ty, abys neměla poslouchat.